Čau, vítám vás u dalšího dílu Let's Play, teď už je to 10. díl a v posledním díle jsme dělali misi s názvem Lure nebo Návnada a tý jsme vlastně jeli s tím autem odlákat ty znepřátelené mafiány od jednoho přítele Ranfaliho nebo přítele Woozyho Ranfaliho, aby se mohl bezpečně dostat do svého ukrytu. Tak, teď jdeme další misi. A tady se nejsem úplně jistý, jestli to je ta mise, kterou myslím, a jestli jo, tak to bude asi chvilku trvat, protože na ní určitě potřebuju vestu. A potom na ní potřebuju si zvýšit stat kapacity plic. Tak, a je to přesně ta mise, kterou jsem myslel. Vidíte, nemáme dost velkou kapacitu plic. Což znamená, že si ji musíme jít zvýšit. Tak. Ještě předtím sjedeme. Jo, já to mám ten. Už tam mám označení. Sjedeme si do Ammunition koupit si brnění, aby jsme tedy už to vlastně měli zase vyřízení tady to. No a potom chvilku se budeme potápět a taková ta nudnější část s tím, že si potřebujeme zvýšit kapacitu plic. Nevadí, není potřeba ji navýšit nějak na extra vysokou hodnotu. Jde o to si zvýšit alespoň na, myslím, že to je 5%. A taktéž bych řekl, že si koupíme nějaký zbraně, protože asi budeme možná potřebovat. Nebo určitě je budeme potřebovat později, určitě. Aby jsme měli prostě nějaký v nejhorším, že jo. Tak, SMG, rifle, sniper, rifle, jo, snipera máme. Útočné jako 47 se určitě hodí. Když je to teda dražší, ale nevadí. A určitě si koupíme tady tu vestu. Tak. Fajn. Jdu si to, nevím, asi uložit pro všechny případy. Protože stejná klasy pojedeme okolo, tak si to uložím rovnou. Tak a potom se budeme muset chvilku potápět, no. Takže to budeme muset nějak přežít. Protože v té misi, co teď... Jo, mimochodem, když nemáte tady ten stat, tu kapacitu plic, na dostatečně vysokou, že jo, těch minimálně 5%, tak se vám ukáže jiná ukázka té mise. Tím, že ten CJ vlastně hraje hru s Woozym a ten ho jako v té hře porazí. Nebo co, a nevím přesně, co tam tady se děje. Ale potřebujeme si prostě zvednout kapacitu plic na tady tu misi. Tak, sjedeme teda k vodě. Nečekaně sjedeme k vodě, aby jsme si zvedli kapacitu plic. A potom teda se vrhneme na tu misi. Tak, myslím, že to bude tady. Tak fajn. A když teď skočíme do vody a dáme tap, ukáže se nám lung capacity. A tu máme na 0. Znamená, že se musíme potápět. Hlavně se neutopte, protože to není dobrý. Počkat, až se to zase naplní, nebo aspoň se to trošku naplní. A zase se potopit. A vynořit. Nemusíte plavat, stačí se jenom potápět. Potopíme, vynoříme a tak dále. Mimochodem, když mám
Co se týče toho FPS, co jsem už říkal už v minulých dílech, když je to FPS, já to teď mám omezený na 30, když je FPS třeba 60, tak z nějakého důvodu ten CJ plave ale neuvěřitelně pomalu. Ale opravdu strašně pomalu. A je to tak pomalý, že tady ta mise, kvůli které tady to děláme, je téměř nemožná, i když se mi to teda povedlo i tak, ale málem se teda umřel, že jo, protože jednak po mě tam stříleli ty stráže a ten útěk teda už se povedl víc, ale jenom díky tomu, že jsem teda vzal tu loď. No to pak uvidíte, co tam všechno bude. Aby to bylo na těch 5%, tak si myslím, že to musí asi tak 4x jakoby zvýšit. Nebo aby to mělo alespoň takovou hodnotu, jakou má ta stamina, myslím. A nebo masko, nevím. Tak, každou chvíli už by se to teda aspoň mělo zvýšit. Mimochodem teda v té misi půjde o to, že jo, už se to zvýšilo trošku. Nevím, kolik tady to může být procent. Možná jedno to je procento, já fakt nevím. Ono se to vždycky zvyšuje po procentu, nevím. Jo, v té misi půjde o to, že máme vlastně doplavat na jednu loď nákladní a na tu loď umístit jakýsi virus, aby jim to nějak ochromilo ty systémy a potom zase doplavat zpět na břeh s tím, že tedy ten prostor mezi pevninou a tou lodí budou hlídat několik těch lodí jako stráž, a tak když vás spatří, tak po vás začnou střílet a když se ponoříte, tak vás jakoby ztratí z dohledu a jako se jim ztratíte, že jo, tak protože se má jako zvednout ta kapacita plic. Tak jo, zvedlo se mi teda masko, se mi sice zvedlo, to je super, ale já potřebuji spíš tu kapacitu plic. Řekl bych, že tady to teda asi bude, kdo zabere podstatnou část tohohle dílu. Jakož to chvíli trvá. A už by se zase měla upgradenout pomalu ta kapacita. Jinak myslím, že tady je úplně první díl v sérii GTA, kde je možnost vlastně plavat takhle ve vodě. Že to v minulých dílech před San Andreas to nebylo. O GTA 1 a GTA 2 ani nemluvím a super, už se to zvedlo trošku. Teď nejde, možná tady to už stačí, ale ještě jednou si to upgradenu, no. Když se zase nemusel vracet. Počkej, když se to upgradelo asi o 2, ne? Nebo o 3%. Co jsem to říkal? Jo, GTA 1 a GTA 2 nemluvím ani o tom, že se to nemůže plavat, že jo? GTA 3 se taky nemůže a Vice City taky ne. Ani ty mezidíly mezi nima. Jako nebo mezi nima, no, Vice City Stories a pak je ještě Liberty City Stories, ale to bylo na PSPčko. Nevím, jestli Vice City Stories je na počítač.
No a pak ty novější díly už se samozřejmě dalo plavat, ten je super. To v GTA 3, já nevím, proč ta postava prostě nemluví. Proč nemluví? To nechápu. Všichni tam prostě mluví, ale on prostě ne. To prostě... To je opravdu... A vlastně jsme se s ní setkali i tady v San Andreas. A až tady vlastně v téhle hře, v tomhle díle, tedy díl po GTA 3 to bylo, myslím. Nebo po Vice City šlo San Andreas. Nevím. Jsme se rozhodili jméno té postavy, což je vlastně ten Claude, že jo? Nebo Cloud, nevím, jak se to čte. Přičemž v GTA 3 jsme se teda vůbec nevěděli, jak se ta postava jmenuje. Nikde on o sobě toho teda moc nenamluví. Super, už teda bychom mohli začít tu misi. Takže nám to zabralo, nevím, 8 minut. Možná 8 minut. A... Wow, cože? No jo, no. Policejní hlídka San Andreas. Se nám to zabralo těch 8 minut. Jak říkám, jdu si to pro jistotu uložit, kdybych náhodou umřel, abych zase nemusel jít do Ammunition, abych zase nemusel kupovat vestu. Tak to jenom načtu tu hru a jdu spustit tu misi. Což tady ten postup rozhodně doporučuju pro ty, kteří hrajou vlastně, myslím, jakýkoliv díl GTA poprvé. Aby tady to dělali, protože to vlastně dost urychlí ten postup. Dělal jsem to i u GTA 3. Bylo tam teda dost misí, které jsem prostě nemohl udělat ani na čtvrtý pokus, takže... No ale nakonec jsem to vždycky udělal. A musím říct, že mě to teda baví. Jo, teď už by... No, výborně, z někoho otravuje. Ježišmarja, nechci nic, žádný vedlejší mise. Ach jo, tak super. Takže musíme přijet 8, mezi 8 a 6 raní. Tady 8 večer a 6 raní. Takže si to stejně musíme jít uložit znova. Já toho Zera nechám ho až povůzím. Takže to máme jednu odpoledne, to máme dobrý, to už bychom tam mohli dojet akorát. Tak fajn. Kvůli tomu zdržení, ježíš, já jdu zase sem. Kvůli tomu zdržení to asi moc misí nestihneme v tomhle díle. Nevadí, každopádně tady to je asi jediná mise ve hře, která prostě se musí takhle jako zvyšovat nějaký stat kvůli tomu. Tak, teď uvidíme. Ty vole, myslím, že jsem zase přišel prostě. Super, myslím, že se spustila, je tam jedna ukázka. Teď se nastaví krásný počasí. Vždycky. Takže se tomu asi nevyhnete. A teď jedeme vlastně k vodě, k moři, kde skočíme do vody. Tak.
Zkusíme si trošku. Zkusíme si udělat stunt, jump, nebo co? Jak se tomu říká? Jo, povedlo se a teďka tady to se taky povedlo, super. Tak, máme to, máme. Takže, jsme tady, konečně. Teď se vám asi ukáže ta loď a takovýhle a teď proplaveme tady tímhle mezi skalama. Tady vás učí, jak se potopit a tak dále a tak dále. Tady to může být problém, když máte těch víc FPS, jelikož jsem se málem vždycky, málem jsem se utopil, když jsem se takhle ponořil, hlavně tady. Protože tady se musíte potopit celkem hluboko, sebrat nůž. A když mám těch 30 FPS, tak vlastně plave úplně v pohodě. Jo, to samý tady, tady jsem se taky málem utopil, tady jsem dokonce se skoro utopil. Tak, tady máme ty hlídky. Proto jsem si kupoval tu vestu, kdyby se to náhodou pokazilo. Tak jsem si říkal, tak fajn, ukradnu jim, když se dívají na druhou stranu. A to jsem si skutečně jenom myslel, tak. Koukám, že nám štěstí přeje, zatím mě netrefili. Čím blíž to k lodím, tím je to horší. Na světla se vykašlete. Tady si nás tady taky všimnou. A hlavně mě ztratili z dohledu, super. A se potopím radši, aby náhodou. Nevím, jestli mě sleduje ještě nějaký ten. Tak, jsme tady. Tak, teď se skrčíme a zkusíme to nenápadně tady dělat. Není jich moc, je jich jenom málo. Je jich opravdu málo. Tady se to asi nepodaří úplně podle představ, takže to uděláme po staru. Jo, dobrý, super. Headshot. Super. Jo, to byl tady ten, co stál tady. Nevadí, když ten běží nahoru. Tady, cože? Já teď běží nahoru. Koukám, že má jenom nožíky, takže nevadí. Oni mají opravdu jenom nožíky. No, nevadí. Myslím, že mají aspoň nějakou zbraň. A teď se zase vrátíme zpátky na pobřeží. A to se dá udělat i tak, že si vlastně zabereme tady tu loď. A aby jsme si ji zabrali, tak musíme oddělat tady ty stráže. A jeden je vlastně ještě tamhle. A my jsme ho oddělali. Musíme buď skočit dolů. Nebo... musíme skočit prostě dolů. Tak. Skočíme nahoru. A dostaneme se sem. Pozor, má AKčko, takže to. Tak a tady nastává taková ta riskantnější část v tom, že ty ostatní lodi po vás půjdou. Budou po vás střílet, tak to je pozor, abyste se nedostali na... na opačný břeh, protože po vás pak půjdou policajti. Tak jo, skočím dolů. Super, to se povedlo. A mise splněná. Ho, krev tam poměl.
super, to bychom měli. Tak, mise nám zabrala asi 4 očky, díky tomu zvyšování toho statu. Takže myslím, že krásně můžeme na další misi. I když to počasí je takový opravdu hrozný, tak. A nevadí. Radio X jsem poslouchal nejčastěji, když jsem to hrál na PlayStation 2. Když já to rádio moc neslyším, jelikož ten zvuk mám opravdu na málo, aby bylo slyšet ten můj hlas. Tak fajn, teď je mise Down on Tank, myslím, kde máme jakoby zlikvidovat nebo zabít lídra Down on Tank, což je nějaká ta mafie nebo nějaká organizace nebo co. Tak, začíná to celkem slibně, letíme teda helikoptéře s kulometem. Přičíme si tady pár lodíček třeba. Ovšem to tady ta výhoda bude do určitý doby. Každopádně sestřelujte tady ty. Tady ty hajzlíky. Ty by neměl být takový problém. Jeden bylo to tady. Tak, tady z toho sestřelit nemůžeme, jelikož střílí z raketometu. A ten raketomet zasáhne nás. A tady to je část, kde vlastně přijdeme o tu slibnou část. Takže jsme tady už jenom my. S nožíkem. Doplaveme k žebříku. Vylezeme nahoru. A... a zabijeme vlastně tady ty. Stráže. Vezměte jim zbraně, tady ten spadne dolů, a tak se na ně vykašlete. Tak, tady ten by se spadnout neměl. On sice ne, ale ta zbraně někde bůh ví, ne? Jedno. A... někde prostě někam zmizela. Tady na té jistý krabičky se dávejte hodně, hodně velký pozor, protože já mám zrovna... nevím, jestli to je verzi hry nebo čím. Že tady mám takovej bug. A ten dělá to, že když se pokusím vyšplhat na tu krabičku, na tady tu krabici, tak vlastně... tak mě to zabije prostě. Tady už... to nepůjde vlastně. Tak, teď to někdo střílí, já nevím kdo. Tadyhle. Tak jo, pozor, buďte připravený. Tady nevím, jestli někdo bude, nebude. Tak si vezmu život. Tak, a tady to bude trošku horší nebo těžší pro někoho. Tady jich bude trošku víc, teď vlezu ještě. Tady vykukuje jeden, jeden vyleze jeden, tady druhý a vzadu třetí. Tady máme zbraň zase.
Tak jo, sejdeme dolů. Tak. No, nic. To už jsem myslel, že jsem zase umřel, když jsem spadl tu krabičku. Tu krabicu. Tak. Myslím, že tady je jeden. Ne. Tady? Ne. Tady určitě někdo bude. Ne. A rovnou tři tady jsou. Na čtyři. Se říká, tady takový místo, že je jakoby schovaný. Na místě, který byste... Tady, sprintujte, sprintujte, hodí sem granát, kašlete na to. Tak jo. A rovno ho takhle udělejte. No, udělám to, až půjdu zpátky. Tak, rozstřelte zámek. Vysvobodit, jo, mimochodem... v té ukázce, to jsem neříkal, co se dělo v té ukázce. On vlastně, Uzi se dozvěděl, že přijeli vlastně nákladní loď těch, tady toho Danang Boys a drží tam nějaké uprchlíky nebo nějaké imigranty a je máte jít vysvobodit, co jsme právě teď udělali. Tady to přelezeme a tady máme vestu a zbraň. No a rovnou na téhle lodi je i lídr vlastně gangu jejich, nebo té mafie, nebo já nevím co vůbec jsou. A toho jdeme teď zabít. Tak. A tady je vlastně ta část, kde jsem pořád chcípal kvůli tady s těm krabičkám. Když jsem se na ně pokusil vylíst, tak jsem prostě okamžitě umřel bez ohledu na to, kolik životů jsem měl, nebo jestli jsem měl vestu, nebo jestli neměl. Každopádně mě to vždycky zabilo. Takže nebudu pokoušet štěstí. Stanu se sem, tady zabiju tamhle z toho. Nebo sem. A jdeme vlastně zabít toho lídra. Tak jo, ten vám hodí teď mačetu. Jestli se s tím nechcete zdržovat, což já nechci, tak si prostě vykašlete na mačetu a normálně ho oddělejte. Patava. Asi podobně jako Indiana Jones to kdysi udělal v jednom svém filmu. A i když ten nepoužil brokovnici, že jo. A teďkonc... Už to máte vlastně hotový. Fajn. A mise splněna. Hlavně nejezděte do Las Venturas nebo takhle, když to uděláte, tak dostanete asi 5 hvězdíček nebo 4 a taky jako co by se tam dělali, když tam vlastně nic ještě není. To tam bude až později. Barák si tam koupit nemůžete, nemůžete. Si to někde uložit prostě. Není nějak důvod tam jezdit zatím. Tak fajn, zbývá nám asi 5 minut. Nejsem si 100% jistý, jestli přesně 5 minut. Protože jsem to ze začátku příliš nevychytal ten čas. No, nevadí. Ale teď si nevím. Jestli vydat ještě jednu misi, nebo jestli ne. Na moment si je mise jako u triát. Uzi už zmizel, pro ně jsme udělali už všechno. Zatím, teda v San Fieru.
a tečko stereo uložit a přemýšlím, že ještě teda musím tu misi, tu triády, tu červený. Teď nevím, jestli to je jenom ukázka, nebo jestli to je nějaká mise. Nevadí, uložím to, spustím to, uvidíme. Když to je mise, tak uděláme misi. Jo, to je mise. Vlastně poslední mise v Sanfieru. Nebo poslední mise v Sanfieru, takhle poslední povinná mise v Sanfieru. A po téhle misi se vám už zpřístupní Las Venturas. Takže rovnou po téhle misi můžete jet už vlastně ta poušť. Takže zpřístupní se vám vlastně poušť i Las Venturas, stejně jako když se vám zpřístupnil venkov i Sanfiero. Takže můžete jít buď tam, nebo ještě udělat nepovinné příběhové mise, které budu dělat já. Takže teď musíme teď jsme jakoby zničili nebo zabili všechny členy toho Loco Syndicate, kteří vlastně šířili drogy po San Andreas. A vlastně i Big Smoke od nich odkupoval drogy a šíří je po Los Santos jako nový líder Balasu. My jsme teda tady zabili a teď zbývá už zničit jenom tu jejich továrnu na ty drogy. Kam teď jedem? To je vlastně přesně ta samá továrna, do které jsme vlastně jeli s těma super. Ježíš, tak už chcípni, kámo, super. Teď se nám otevře brána. Vykašlete se na ty donsty. Boje z toho pozor, ať vám nebouchne to auto, protože když vám bouchne to auto, potřebujete. Jděte dovnitř. A projeďte až sem. Tady levé tlačítko myši, teď jste aktivovali bombu, která byla umístěna v autě. Tak, teď máte půl minuty na to opustit budovu. Můžete se na ně vykašlat a prostě jenom tudy jít ven. Tak. Teď se musíte prostřílet. Jo. Nezničte jim to auto, to budete potřebovat. Nebo tak, nemusíte to nutně potřebovat. No, brána se zavřela. A určitě jste si všimli té velké rampy, kterou teď použijem. Skočíme sem na ty kontejnery a teď se skočíme sem dolů. Super, dostali jsme se ven a jedeme do své garáže a tam mi se končí. A taktéž tam bude končit tenhle díl Let's Playe. Myslím, že jsme to stihli docela v pohodě. Tak, za chvíli nám zavolá neznámý kontakt, zatím neznámý. Zkusíme počkat.
Každou chvíli by měl zavolat. Super, už volá. A ukázal jsem na radaru otazník. A to je mise vlastně v poušti. Tak, děkuji vám za zhlédnutí. Pokud se vám video líbilo, dejte like, odběr, napište koment. A u příštího dílu zase čau.